Tak je to vaše, Denisa Tomášková, o permakultuře a efektivním designu sídel. Říkám to dobře? Říkáte to správně. Tak jo. Tak dobrý den. Já jsem moc ráda, že jsem dostala příležitost tady o permakultuře promluvit, protože si myslím, že to je téma, které taky do problematiky kulturní změny a vůbec budoucnosti civilizace patří. Já jsem k permakultuře přišla tak, že když jsem porodila svoji třetí dceru, tak jsem zjistila, že se ty věci nějak začínají sypat a teď jsem byla úplně bezradná, co s tím dál. A protože jsem profesí designer zahrad, tak jsem šla po těch zahradnických věcech a postupně jsem se dostala k tomu, že existuje takovýhle systém, který vlastně pojal nějakým způsobem ten celek a pro mě byl srozumitelný a já doufám, že vám to dokážu podat tak, že teda to bude taky srozumitelný. Permakultura, když se podíváte na internet, tak najdete prostě spoustu definic. Já jsem tady napsala definici, která pochází přímo od zakladatele permakultury, Billa Mollisona, to je ten šedivý pán. A on v 70. letech, ještě vlastně předtím, než ten koncept permakultury vznikl, tak pracoval v tasmánských pralesích jako ekolog a měl tam na starosti prostě péči o ty lesy a vlastně sledoval ten ekosystém docela dlouhou dobu a položil si otázku, jak je to možný, že ta příroda prostě jede bez ropy, jo, a prostě jede a jede po dlouhou dobu a vlastně potom nějakou dobu s tím pracoval, přidal se k němu David Holmgren, to je ten pán vedle, a společně potom publikovali první publikaci o permakultuře, která se jmenovala Permaculture One. A tam vlastně postuloval vlastně základní zákony, zákonitosti, kterými se řídí ten ekosystém a které jsou aplikovatelné na lidskou činnost. A pokud se to tak děje, tak vlastně se dostáváme do situace, kdy jsme tak efektivní, že vlastně spotřebováváme velmi málo. Jo. Permakultura zasahuje vlastně svým činěním do managementu vodních zdrojů docela intenzivně. Je to vlastně první věc, která se řeší. Architektura, jakým způsobem prostě nakládat s našimi obydlími a vůbec se stavbami tak, aby to bylo jako udržitelný, protože současná architektura rozhodně udržitelná není. A zemědělství, to jsou tři základní vlastně oblasti, které permakultura řeší. Tak. Takže na rozdíl od jiných systémů designu permakultura má ve svém úplném základu etická pravidla. Jo, to vzešlo z toho, že ten Bill Mollison spolu s tím Davidem Holmgrenem vlastně se podívali, oni jsou Australani oba dva, tam mají ty aboridžince a tak nějak jako nahlíželi i do těch ostatních jako kmenových společností, které fungují dlouhodobě a jsou udržitelné a teď zjistili, jak oni se chovají. Jo, a oni mají v základu opravdu tři. Teda oni tam původně byli čtyři, ale to čtvrtý nějak vypadlo, když se to dostalo na americký kontinent, protože tam to nebylo úplně politicky korektní, ale já si osobně myslím, že to tam taky patří. A to jsou tady, jak jsou na tom obrázku, péče o zemi, péče o lidi, sdílení, limity populace a reprodukce. To je úplný základ, který prostě, když děláte něco jako permakulturní designer a prostě jsou nějaké pochybnosti o tom, jestli teda to tak má být nebo ne, tak člověk vlastně se obrátí až tady k tomuhle tomu základu a pokud to nepečuje o lidi, pokud se to nějakým způsobem chová nepřátelsky k zemi, tak to není permakultura. Jo?
sdílení v našich zeměpisných šířkách je trošičku problematická věc, protože s naší minulostí prostě máme problém s tím, že věci mají být společný, ale já doufám, že už zase se ta doba jako obrací ta myšlenka toho, že některé věci fakt není potřeba vlastnit a je možný se o ně podělit, se šíří. A rozhodně nejde o to, že rozdám všechno. Jo? Je to o tom, že prostě jsou věci, kterých opravdu mám nadbytek. Jo? Mám saturovaný svoje základní potřeby, ale mám nadbytek. To znamená, že o ten nadbytek já se můžu podělit, aniž bych o něco přišla. No a ta čtvrtá etika vlastně byly limity populace a reprodukce. Jo, takhle to postuloval Bill Mollison úplně v začátku a to je věc, která je spíš k takovému jako filozofickému uvažování, protože realita je taková, že populace roste totálně nekontrolovatelně. Jo, prostě se chováme jak ty bakterie v té Petriho misce a vlastně moc si s tím jako nevíme rady. Takže v základu permakultury je etika. Potom na tu etiku se nabalují permakulturní principy. Tady to kolečko, to je takový pěkný s těma symbolama, to je vlastně převzatý od Davida Holmgrena, který ty principy vlastně sestavil až do takového hodinového vlastně vzoru. Takže když probíhá ten design, tak člověk by měl vlastně projít ty prvky, který navrhuje a vlastně je dát do souladu s těmi principy, které tady jsou naznačený. Bill Mollison, já potom ještě dál o tom budu mluvit, ty principy měl postulované trošku jinak, ale v podstatě jsou to věci, které fungují v přírodě přirozeně a zajišťují vlastně trvalý chod toho ekosystému. A tady jsem napsala, že přirozeností přírody je hojnost a pokud dokážeme pracovat v souladu s vzorci, který v té přírodě jsou, tak není důvod trpět nedostatkem. Jo? My jsme si vytvořili vlastně kulturu a civilizaci a sahá to, někteří říkají, 10 000 let zpátky vlastně do počátku zemědělství, která je založená na pocitu nedostatku. Jo? A celý prostě finanční systém, všechno to běží na tom, že máme pocit, že není dost, takže si potřebujeme jako pro sebe usyslit ten svůj kousek a prostě postarat se o to, abychom my měli. V přírodě to tak není. Jo? Tam jako ten vlastně ten Darwinův názor na to, že o tom, že vlastně je to vlastně celá evoluce je založená na kompetici, už teď taky je trošičku zpochybňován, takže když se podíváte na rozvinutý ekosystém, tak to je těžce spolupracující velká věc. Jo, tam prostě samozřejmě, že jsou různé fáze rozvoje toho ekosystému, jo. A v permakultuře vlastně i tohle to je ošetřeno, protože my se snažíme pracovat s tím, že vlastně urychlujeme tu sukcesi. Jo? To znamená, že ty prvky jsou tam poskládaný tak, aby ty prvotní fáze, kdy tam jsou prostě ty plevely, které všechno požerou, jo? My se teď chováme jako takový ten plevel a potom se rozpadnou a na nich vyroste prostě něco dalšího, co už má jako jinou kvalitu, tak my se snažíme tady to urychlit. Nicméně příroda je hojná sama ze sebe. Jo? A my jsme nějakým způsobem prostě získali pocit, že tam pro nás není dost, ale realita je taková, že pokud teda z hlediska permakultury se věnujeme tomu designu a dokážeme ten systém dobře nastavit, tak opravdu je dost. Tak, tady to jsou... Tady jsem vypsala principy tak, jak je vlastně postuloval Bill Mollison. Jsou tam, já to nebudu všechno, protože to bychom tady strávili s tím celý odpoledne, i když teda mě osobně jako, je to opravdu zajímavá věc. A když si to, dá se to aplikovat na cokoliv. Jo? Permakultura původně
vznikla jako permanent agriculture, to znamená udržitelné nebo trvalé zemědělství, a teď už se to bere jako permanent culture, protože vlastně se rozšířilo to působení na všechny oblasti lidského činění. A když ty principy vezmete, protože my jsme taky biologický nějaký tvor, že jo? Takže jsme součástí těch ekosystémů, tak když se nám to povede, tak opravdu dokážeme vytvářet věci, které jsou velmi efektivní. Já bych tady vypíchla jejich... Není to tak moc, když se o tom člověk zamyslí a když se zamyslí o každé činnosti, kterou dělá, jo, ať je to prostě ta zahrada nebo domácnost nebo firma, nebo, jo, tak prostě máme, že třeba je dobrý nevyrábět žádný odpad, jo, že je dobrý vyrobit, prostě promyslet ty činnosti tak, aby se to zacyklilo a vlastně abychom to dělali jako v té přírodě, jo? Že tam jsou prostě články a spíš, než že prostě vezmeme něco, co nám zbývá a vyhodíme to pryč, tak se snažíme to nějakým způsobem integrovat. To znamená, že přidáme další prvek, který jakoby zpracuje tu věc, která nám přebývá. Jo? Používáme třeba ty okrajové efekty, to je velmi zajímavá věc, jo, to je ekologický pojem, ekologové se zabývají ekologií okrajů, protože na okrajích se vám hromadí to navíc, jo, když si vezmete hluboký les a prostředek louky, nebo prostě prostředek jezera, tak zjistíte, že tam ta biodiverzita zdaleka není taková, jako na přechodu mezi tím lesem a tou loukou. Jo? Prostě to je ten okraj, který je důležitý. To znamená, my v tom designu se snažíme vytvořit maximum okrajů, protože z nich potom my můžeme mít jako lidi ten nadbytek a to, co vlastně můžeme spotřebovat sami pro sebe. Byl často... postuloval, nebojujme s přírodou, ale spolupracujme s ní. To už je takový, jako už je to skoro floskule teďko, ale myslím, že pořád jako ty tendence nějakým způsobem tu přírodu jako trošku tak jsou. Problém je řešení. Často se setkáváme s tím, že vynaložíme velikánskou energii na to, abychom eliminovali něco, co by nám mohlo být užitečné. Já mám takový obrázek pěkný, ten tady bohužel se sem nevešel, ale kde prostě je pole, na kterým se systematicky vytváří kaluš. Jo? A vlastně historicky tendence byla pole meliorovat, to znamená odvést tu vodu tak, aby se moc nezasakovala, aby honem rychle odtekla pryč. No, to nejjednodušší, co v tu chvíli já můžu udělat, je... že místo toho, abych jako vynaložila velikánskou energii na to, abych tu vodu odváděla pryč, teď se to musí čistit, ty věci, kterýma se to odvádí, prostě zanáší se to. Je to opravdu jako energeticky náročný. Když tam udělám rybník v tom místě, tak vytvořím plochu, která je až 30x produktivnější než to pole. To se obecně neví, že prostě voda vlastně v jakýkoliv podobě dokáže vyprodukovat, když to dobře uděláme, až 30x víc nutrientů, vlastně výživy, než stejná plocha zemského povrchu. Jo? To znamená, že ty věci, jako často je dobrý se na ně podívat prostě úplně z druhé strany a vlastně... často uvidíme, že některé věci, které fakt teda jako nás štvou, tak nám můžou docela dobře sloužit. Tady o urychlování sukcese evoluce jsem mluvila. V permakultuře, i když teď v poslední době už se permakultura vlastně rozšiřuje i do docela velkých zemědělských provozů, tak původně se pracovalo s malejma systémama intenzivníma. A v dnešní době vlastně to jde takovými dvěma směry. Jedna, která jak udělat to zemědělství tak, aby bylo
přijatelný pro krajinu, aby se tam hospodařilo dobře s vodou, aby nespotřebovávalo tolik fosilních zdrojů, protože prostě až nám dojde ten fosfor, tak to bude fakt průser, jako to, že se mluví o peak oil, po oilu, ale ono je peak everything, jo, že prostě ty hnojiva, jako my prostě jíme ty věci, které vykutáme ze země, a to není úplně dobře. Takže se snažíme to zemědělství nějakým způsobem jako udělat tak, aby tohle nebylo tak hrozný. A na druhou stranu, vzhledem k tomu, že ty vyhlídky, pokud vím, jsou, že během 50 let by měla žít 80% lidí ve městech, z těch 9 miliard, který pravděpodobně teda jako se chystají, tak je naprosto zásadní, aby si města začaly vytvářet vlastní vlastně produkční systémy na potraviny. Jo, protože do budoucna jako šoupání prostě tisíce kilometrů se základníma potravinama nebude možný. Jo. To znamená, že v současné době hodně ta městská permakultura i lidi, kteří se tím zabývají už dlouhé roky, tak fakt jako do toho napřeli sílu, aby se vlastně propagovalo a učili se lidi jako vytvářet si i na těch nejmenších prostorech, i na tom balkóně, prostě, aby tam něco vypěstovali. Jo, aby měli zajištěný aspoň něco. Protože, a je fakt, že už docela hodně se rozjíždějí takový ty farmy na střechách paneláků prostě a různý městský, parkový, komunitní zahrady, jo, takže tohle to jsou věci, které docela běží tak. Takže to jsem se trošku rozpovídala. Prostě ty principy jsou zajímavý a myslím, že prostě zabývat se tím nebo nějak se do toho ponořit určitě, když něco vytváříme, tak je fajn. Tak, tady mám něco o permakulturní praxi. Takže základní prioritou při navrhování jakéhokoliv permakulturního systému, a já teda jako za svoji osobní výzvu považuji jednak tu městskou permakulturu, ty malinkatý věci, ale i to, že opravdu by se to mělo dát aplikovat i na nezemědělskou, nezahradnickou věc. Jo. Ale takže pracujeme s vodou. To je úplně číslo jedna. Jo. Bez vody nic. Jo. To znamená, že se snažíme maximálně tady u nás jímat dešťovou vodu, prostě recyklovat vodu. Teďko nemáme zákony na to, jak s tou šedou vodou, jak s tím, jo, je to obtížný všechno, ale pořád je potřeba prostě se tomu věnovat, protože ta voda je fakt zásadní. Uzavírání energetických cyklů, o tom už jsem mluvila, takže máme maximální ROI, to asi znáte, Energy Return on Investment. To znamená, že energii, kterou já vložím, tak by se mi minimálně měla vrátit zpátky, ne-li víc. To znamená, že v permakultuře já klidně vezmu ten bagr a pojedu na to pole a udělám tam ty svejly. A na ty svejly zasázím stromy a vím, že prostě v nějakém dlouhodobém měřítku já jsem investovala tu fosilní energii do něčeho, co bude fungovat pořád. Jo, než abych ji prostě spotřebovala na to, že pořád do kolečka jako dělám věc, která vlastně vyčerpává ten systém. Tak, no a život v rámci slunečního rozpočtu, nevím, jak moc vlastně, když jsme u těch zdrojů, tak sluneční záření je jeden ze základních zdrojů, vlastně celý zemský ekosystém běží na sluneční záření, to znamená, a na tu zemi ho dopadne hodně. Jo. A příroda je fakt šikovná, ona měla dost jako miliard let na to, aby to vymyslela, takže ona vymyslela spoustu super způsobů, jak tu energii skladovat. A úplně tím jako nejkrásnějším a nejlepším je to rostlinstvo. Jo. To znamená, že já se snažím to, co mi na ten pozemek jako dopadne, ten dar toho slunce, tak to maximálně uchovat prostě v rostlinách, v tom, že jo, sluneční záření pohání vítr, takže já můžu prostě tam mít ten větrník,
můžu prostě pracovat s těma věcma, kterými na ten pozemek přicházejí a furt se snažím nacpat tu svoji spotřebu do toho, co mi dává to slunce. My teďko žijeme v násobně větším vlastně rozpočtu, než je ten sluneční. Jo? Protože to nám vlastně dodávají, tu energii nám dodávají ty statisíce let, které slunečního záření, které jsou uložené ve fosilních palivech. Jo? Takže to je cílem, to je ideální permakulturní design. Jo? Žiju ze slunce aktuálního, což je samozřejmě jako v současné době je to obtížný, ale já věřím tomu, že se to časem nějakým způsobem podaří. Tak, teď je důležitý to, jakým způsobem vlastně já přistupuju k tomu designu. Já mám tady nějaký základní funkce ekosystému, jo, protože ekosystém poskytuje ty služby. On poskytuje tu vodu čistou, on poskytuje vzduch, on poskytuje prostě půdu, do které já můžu zasázet. Jo, on poskytuje biodiverzitu, která čím větší máme biodiverzitu, tím větší máme stabilitu toho systému. Jo? Takže prostě nějaký monokultury, ať jsou to monokultury lidský, prostě rostlinný, živočišný, tak to nefunguje. V poslední době docela narážím na to, že nefunguje ani monokultura jako dětí ve škole. Jo? Protože to, jak jsou rozdělený děti ve škole do těch tříd, kde jsou úplně stejně starý a vlastně tak vlastně to taky není úplně ono. Jo. Takže jakákoliv monokultura je vedle. A takže já, když při tom designu se soustředím na to, abych jako zajistila v rámci toho svýho kusu země, aby ten ekosystém vlastně poskytoval tady tyhle ty služby, tak vytvořím něco, co mi pak bokem dá ten nadbytek, ze kterého já budu žít. Ale když prostě se na to dívám jako funkčně a je to naprostá priorita. Jo. Jedním z těch permakulturních principů, tak tam bylo na začátku to kolo, je, že je potřeba získat výnos. To je naprostá pravda, protože bez toho, abychom nějaký výnos získali, tak vlastně nemáme z čeho žít. Jo. A pokud my dobře zajistíme tady tyhle ty funkce, protože třeba tvorba půdy, jo, v přírodě trvá tisíce let, než vytvoří nějaké množství půdy úrodný. Jo. My už dneska prostě jsou metody, jak tu tvorbu velmi urychlit. Jo, jenom tím, že se tam prostě poskládají dobře rostliny, že se nějakým způsobem tam prostě zmnoží ta organická hmota a najednou prostě můžeme opravdu třeba pěstovat na betoně, jo, protože dokážeme to vytvořit. Jo, to je nesmírná výhoda člověka, že ještě pořád jako má nějakou invenci. Tak. Tak a teďko já nevím, jak tam... Jo, tak a taky tady jsem vám dala pár obrázků, jak to teda může vypadat. Tady to mně připadá docela vtipný, jo. To je St. James Palace v Londýně. To je takovej velký palác prostě v prostředku Londýna. A oni se rozhodli, že tam chtějí jako zahrádku užitkovou, ale protože tam není moc místa, tak je tam jenom takovej pruh prostě podél toho celého. A teď tam mají jabka, mají tam bylinky, mají tam salátovou stěnu a prostě pěstujou jak diví. Ten fór je v tom, že v těch městech ono se zdá, že není z čeho, ale když se podíváte, kolik se odveze trávy, větví osekaných, prostě všeho listí, jo, na podzim. To všechno vlastně z toho města my vypakováváme pryč, místo toho, abychom to někde jako schraňovali a upatrovali si to jako vzácnou věc. No, tak oni prostě udělali to, že to nasypali tady do těch vyvýšených záhonů a všechno, co tam vidíte, je jedlý nějak, jo, nebo nějakým způsobem užitečný. Tady ten druhý obrázek tam vpravo nahoře, ten jsem tam dala, protože
tady u nás se prostě rozmohla taková myšlenka, že permakultura to je ten bordel na zahradě. Jo, že jsou to teda vlastně takový jako zahradníci a oni tam mají ten binec. Tak není to tak, jo. Rozhodně teda někdy to tak je, ale rozhodně to tak být nemusí, jo. Je to tak, že se to dá udělat velmi pěkně a pořád to může fungovat. Další věc je, že já tady mám samý zeleninky a ovoce a takhle, ale samozřejmě nedílnou součástí toho systému musí být zvířata. Jo, protože neexistuje žádný ekosystém, který by byl čistě rostlinný. Jo, musíte tam mít ty hmyzy, ty vám tam přijdou, ale když prostě přidáte nějaký ptáky, přidáte nějaký malý zvířata aspoň, tak vám to náramně jako vylepší vlastně celý fungování toho ekosystému. Jo. Ty věci jsou prostě propojený a nedá se to oddělit. Jo. Stejně tak, jako když někdo říká, že je vegetarián, neexistuje na planetě vegetarián. Jo, protože i ty skalní bíložravci prostě občas sežerou nějakýho brouka nebo něco, jo, že vlastně ty věci prostě to není jako jednoznačně vyhraněný. Tady máme obrázek takového svejlíku v zahradě, vidíte polikultura rostlin, funguje to náramně. A tamhle je velmi intenzivní vlastně vnitroblok, ve kterém je prostě asi 200 druhů rostlin, všechny užitkový. Jo. A je to založený taky na tom, že prostě ty rostliny mají různý nároky, to znamená, ve městech je náramný to, že je tam hodně různých nik, do kterých se dají dávat opravdu jako různý věci. Jo. Máme tady velkou akumulaci vlastně tepla, protože ty budovy všechny to do sebe nasávají a potom pouštějí, takže se tam dá docela vyřádit v takovýchhlech jako malých prostorech. A takovýhle malý zahrady dokážou vyprodukovat až jako stovky kilogramů potravin. Jo. Že tady tyhle ty lidi ty mají asi jako 450 kilo na rok na necelých 300 metrech. Jo, takže je to opravdu jako věc, která si myslím, že by měla šanci jako vyřešit velkou část potravinové krize, pokud by ta krize nastala. No a tam ve prostředku máme bylinkovou spirálu, to je takový místní český symbol permakultury, ta je jakože teda efektivní. No. Ona jak je vytažená do vrchu, tak má větší plochu a jsou tam taky různý niky, protože něco je zastíněný a něco ne, tak je to takový symbol. Takže tady mám pár věcí, jak to vypadá s permakulturou dneska, jak jsem říkala, ona se začala vlastně rozvíjet v těch 70. letech. Šíří se kurzama. Jo, existuje vlastně mezinárodně uznaný původní kurikulum, který má 72 hodin a dostanete, jmenuje se to PDC, dostanete certifikát permakulturního designéra. A tam vlastně se probírají všechny ty principy práce s vodou, design a aplikace toho designu a všechno. A v současné době tady jsem dala mapu, dá se najít na www.permacultureglobal.com a prostě těch projektů je po celém světě moc. Nejvíc samozřejmě v Austrálii, protože tam to vzniklo a už to má velikánskou tradici, ale hodně se začíná, že jo, v Americe, v Evropě, ale v těch problémových oblastech. Ono je to totiž tak, že když máme dost, tak vlastně ani tak moc jako se nám nechce vynakládat tu energii na to, aby jsme něco změnili. Že jo. Ale jsou oblasti, ve kterých už fakt jako není dost. Jo, kde prostě mají zasolenou půdu, nemají vodu, mají problémy prostě s vysokou populací, mají problémy s hygienou a tam už ty lidi jsou ochotní prostě věnovat tu svoji i manuální energii na to, aby ten systém nějakým způsobem vylepšili a vylepšili ho dlouhodobě, jo? Že to nejsou jako jednorázové řešení. Takže
Takže prostě v Africe, v Etiopii je docela hodně projektů. Ve Vietnamu tam trpěli hladomorama, než se naučili pěstovat prostě něco mezi tím, než jim dozraje kukuřice. Takže opravdu je to jako rozšířený po celém světě. A vzešlo z toho vlastně další takový odnože. A jednou z nich je Transition Towns. Já nevím, jestli znáte tady to hnutí. To je hnutí, který vzniklo v Anglii a respektive v Irsku. A vlastně na podkladech, na těch permakulturních principů se snaží vlastně přizpůsobit fungování měst a obcí tak, aby pro tu energeticky méně bohatou budoucnost. Regenerativní zemědělství, o tom už jsem mluvila, taky je zase ta velká otázka, jak, co prostě udělat s těma velikýma lánama, s tou velikánskou erozí, s tou velikánskou degradací půdy, s tou velikánskou zhutněností půdy, takže to se snaží řešit regenerative agriculture. Pak máme holistic management, velikánský problém celosvětově s vypásáním vlastně ploch, jo, celý Blízký východ vlastně a Afrika střední umírá na kozy, jo, protože oni prostě to neřídějí tu pastvu a ty kozy se výrazným způsobem podílejí na dezertifikaci. Takže ten holistic management vlastně pracuje s tím, jak zacházet s těma zvířatama a tak, aby se ten ekosystém naopak obnovoval. Pak máme seed savers, to jsou ti, co se starají o semínka. Se semínkama začíná být docela velký problém, protože všichni víme, jak prostě geneticky modifikované plodiny, Monsanto a tak dále. Ty lokální semena jsou problém, protože lidi už to přestávají pěstovat. Já si pamatuju, ještě prostě moje babička automaticky se sbírali semínka. Dneska už všichni jdou do obchodu a koupí si ty hybridní semena, které tam jsou, které vám už jako nevyrostou zase další rok a ty semena produkují velmi problematicky. Není to jednoduchý vypěstovat semínka. Jo, takže a vlastně jsou i lidi, kteří říkají, že prostě kdyby to všechno skolabovalo najednou, tak ten, kdo bude mít semena, tak ten vyhrál. Jo, protože i když prostě bude všechno pryč, tak bude mít co zasejt. Když nemáte co zasejt, tak prostě nemáte nic. Jo, když máte co zasít, tak máte aspoň tu vyhlídku, že tu další sezónu něco bude. Tak a u nás máme permakulturní asociaci, která v současné době se pracuje na mapě ukázkových projektů tady u nás, takže i tady u nás jsou prostě nadšenci, kteří to dělají a snaží se tím uživit. Prostě vzniká permakulturní akademie a úplně čerstvě vzniká Český permakulturní institut, který bude vyloženě zaměřený na výuku permakultury tady u nás. Tak a to je všechno. Hrozně rychle, já se omlouvám, že jsem byla tak rychlá na vás, ale moc děkuju za pozornost.